Dobré ráno. Máte celkově trávník v dobré kondici, ale pořád jsou tam místa, kde to moc nechce růst? Takové různé defekty, které furt dokola opravujete, furt tam nic neroste. Jedna z variant je tam dát substrát, předtím to osít a zalívat. Druhá z variant je jenom nasypat takhle na povrch osivo a potom vzít hrábě a takhle to osivo zapravit. Za pár dnů to vyroste a budete tam mít hezký trávník, jenom nezapomeňte zalévat.